Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás v Jeseníkách. Dnes se společně podíváme do míst, kde stála osada Josefová, pojmenovaná podle jejího zakladatele Josefa Jana Adama z Lichtenštejna, majitele kolštejnského panství. A právě v Kolštejně, tedy v Branné, jak se tato vesnice od roku 1949 jmenuje, začínám svoji dobrodružnou výpravu do hlubokých jesenických lesů, abych zjistil, jestli z osady Josefové vůbec něco zbylo. Čeká nás cesta proti času, rámovaná krásnou jesenickou přírodou. Vyrážím z nádraží v Branné, které leží na železniční trati číslo 292 spojující Šumperk a Krnov. Samotná Branná určitě stojí za návštěvu, můžete zde obdivovat například hrad a zámek Kolštejn nebo kostel svatého Michaela. Pokud chcete, můžete mi napsat do komentářů, jestli jste Brannou navštívili a co vás tady zaujalo. Já se však vydám opačným směrem do kopců, odkud je krásný výhled do blízkého i dalekého okolí. Než se dostanu do bývalé osady Josefová, musím zdolat pár stoupání, ale jsme v Jeseníkách, takže se s tím dá tak trošičku počítat. Kolem skalních útvarů Pasák a Kovadlina pokračuji dál po naučné stezce až na kraj Alojzovských luk, kde již začnu pomalu klesat do údolí potoku Hučava, kde se osada Josefová nacházela. Ten výšlap stál za námahu. Co říkáte? Zapomněl jsem říct, že se díváte na Králický Sněžník, třetí nejvyšší pohoří v České republice. No a protože jsem se při dnešním putování dostal i nad 800 metrů nad mořem, jak je vidět okolo, je tady ještě trochu sněhu. Dole v údolí můžete vidět Brannou a vzadu na pozadí Králický Sněžník. Jak jsem se zmínil na začátku, osadu Josefova vybudovali Lichtenštejnové v první polovině 18. století. A protože v okolních lesích byl dostatek surovin pro výrobu skla, Lichtenštejnové vybudovali i sklárnu, která potom fungovala dalších 60 let. Po zániku sklárny se místní obyvatelé začali věnovat práci v lese a osada se dále rozšiřovala. Mimo samotných obydlí a hospodářských budov zde vznikl například hostinec, škola a hájovna. Z celé Josefové se do dnešních dnů dochovala pouze tato hájenka a hospodářská budova. Obě teď slouží soukromým účelům. V druhé polovině 19. století žilo na území osady Josefová přes 160 lidí hlásící se k německé národnosti. Jak se říká, pokrok nezastavíš, a tak okolo roku 1900 zde vznikla úzkorozchodná lesní železnice, která měla za úkol svážet z okolních lesů dřevo do údolí řeky Branné. Jedinou památkou na úzkorozchodnou železnici, která zde zůstala, je tento malý kamenný mostek. Tento kříž byl vstyčen v roce 1944, tedy v období druhé světové války, a byl věnován osadě Josefová.
Někde jsem se dočetl, že v průběhu druhé světové války převážně na východní frontě padlo 10 mužů tady z Josefové. Jak už to tak bývá tady v pohraničí, tak osada Josefova zanikla po druhé světové válce. V roce 1946 byli němečtí obyvatelé odsunuti a osada tak prakticky přestala existovat. V zimě roku 56 zde umírá poslední obyvatelka a v roce 1960 nastupuje československá armáda a bourá poslední domy. Zkuste si představit, jak těžké tady bylo v podhůří Jeseníku žít třeba v zimě bez elektřiny, kdy napadlo několik metrů sněhu, ne jak dnešní zimy, kdy napadne sotva 5 cm a už je z toho strašná kalamita. Tak to by bylo z Josefové pro dnešek vše. Pokud můžete, zkuste taková malá místa na mapě navštívit i vy. Místa jako zaniklá osada Josefová jsou součástí naší historie a je dobré si je společně připomínat. Já vám moc děkuji za pozornost a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!